Radnice vítala nové občánky, mezi nimi byla i dvojčata ze Chcebuze. Druhý stupeň základní školy Školní zvítězil ve třetím ročníku Labského čtyřboje. Dračí loď Mondy se celkově dostala na historicky nejlepší třetí místo v seriálu Grand Prix. Dobrý den, vážení diváci. Zprávy 41. týdne jsou připraveny a těší mě, že vás mohu přivítat u jejich sledování. Pěkných a příjemných chvil není nikdy dost. I když bychom si přáli, aby byl život plný radosti, může se zdát, že opak je někdy pravdou. Pokud se však na život podíváme z té lepší stránky, můžeme si říci, nebýt smůly a zklamání, nevážili bychom si štěstí a radosti. Podívejme se na jednu radostnou chvíli, kterou je vítání občánků. Když promluvil pan starosta k rodičům nemluvňátek a melodie dětských hlásků ze školky zazněla obřadní síní, atmosféra na radnici byla plná příjemného dojetí. Další vítání občánku se událo 2. října. Miminka v náručí svých rodičů zažila svůj velký den. V paměti jim však nezůstane, zaznamenán ale bude na dlouhá léta v pamětní knize těchto událostí. A kdože svým podpisem stvrdil účast na této významné chvíli? Byli to manželé Zbyněk a Petra Tichých se svou dcerou Denisou. Do pamětní knihy se také podepsali rodiče Václav Menšl a Michaela Králová, kteří představili svou dceru Barboru. Rodiče Tomáš Svědínek a Zdeňka Senohrábková do kolébky položili syna Tomáše. Dceru Karolínu představili rodiče Marek Březina a Hana Augustinová. Jana Horká představila syna Dušana. Kolébku okusila také Eliška, dcera rodičů Pavla Skrovného a Lenky Hlubučkové. Hned dvě děti se na závěr podělily o místo v kolébce. Byli jimi Jaroslav a Elena Števulovi, rodičů Jaroslava Števuly a Kláry Rašmanové. Milí rodiče, vedle zdraví a štěstí vám přejeme hodně radosti z každého, byť malého krůčku vašeho děťátka.
Areál klubu vodních sportů ve Štětí zažil další masovou akci. Po jarním závodě posádek dračích lodí, letním čtyřboji školáků prvního stupně se nakonec uskutečnily podzimní závody labského čtyřboje pro druhý stupeň štětských základních škol. Organizaci si jako obvykle vzali na starost veslaři a cenami přispělo i město Štětí. Která škola si letos odnese prvenství z již třetího ročníku labského čtyřboje? Bude to základní škola Školní, vítěz prvního ročníku v roce 2010, nebo škola Ostrovní, která ho vybojovala o rok později? A konečně ve hře byla i postupně zlepšující se škola TGM. Otázka, na jejíž odpověď se čekalo ve čtvrtek 20. září až do pozdních odpoledních hodin. Tak myšlenka vznikla tady u nás, už ani nevím přesně, jak to bylo. A úspěch to má nejspíš proto, že nám většinou vycházelo počasí. A pak se nám podařilo do velmi krátkého časového intervalu dát více disciplín najednou, takže ty děti pořád můžou něco dělat a myslím, že by je to mohlo bavit. Do žádných laciných trenažérů na spalování tuků, ale rovnou do profesionálních kondičních se posadili žáci při jedné z pěti disciplín labského čtyřboje. Dokázat vytrvalostní kvality a být nejlepší alespoň soutěžní desítce. Toť touha nejednoho z nich. Za podpory vytrvalého fandění se bojovalo v basketbalové štafetě. Driblováním doběhnout pod koš, správně zasadit a co nejrychleji zpět. Úkol se většinou dařilo splnit. My jsme teda tady už po druhé, my jsme byli na jaře a teď jsme znova, když jsme postoupili do páté třídy, ale podobných akcí určitě by bylo potřeba víc. Touha po vítězství byla silná i v závodě na 300-metrovém okruhu kolem skateparku. Sedmáci a starší běželi kolečka dvě. Koloběžkovou mánii z počátku 21. století již většina účastníků pamatuje a tak nebylo na škodu si ji znovu připomenout. Jela se 800-metrová dráha po Labském nábřeží. Já myslím, že to je úplně perfektní, děcka to baví a mít ten vztah k tomu sportu je dneska strašně důležité, takže jsme rádi, že něco takového můžeme účastnit. Královskou disciplínou v labském čtyřboji je vodní klání na dvou dračích lodích. Letos se jel dvojnásobný počet jízd a školy se tak mohly utkat každá s každou. Udržet bičující tempo a vydat se z posledních sil. Kolektivní vítězství je tou nejlepší odměnou. No já jsem především ráda, že se dělá takováhle akce pro děti, protože děti se určitě musí hýbat a že je dobře, že už třetím rokem jsou vychytány takový ty malé drobnosti na pořádání labského čtyřboje. Děti se těší, děti jsou nadšené a konečně to nadšení je i vidět ve výsledcích dětí, ať už je to při basketbalu, nejlepší jsou samozřejmě dračí lodě, protože to děti tahne. Myslím si, že hodně k tomu pomohlo i počasí a věřím, že z výsledky, že budou děti spokojené. My rozhodně jako školy, nebo můžu mluvit asi za všechny tři školy, jsme rádi, že se takovéhle akce pro děti dělají a jen tak dál. Po delším sčítání bodů se konečně přistoupilo k vyhlášení výsledků. Pět disciplín a pět ročníků, kategorie dívky a zvlášť chlapci. Mnoho sad medailí bylo připraveno pro jejich čerstvé držitele. Historie labského čtyřboje se však bude ptát po celkovém vítězi. Tím se po dvou letech stala opět základní škola Školní. Druhá skončila škola Ostrovní a třetí TGM. V čem tkví tajemství úspěchu, prozradila Eva Kočová. No tak hlavně máme asi hodně talentované děti, které se věnují sportu a máme na škole hodně sportovních kroužků a samozřejmě vynikající hřiště. Kanonádou papírových konfet končil třetí ročník labského čtyřboje. Členům veslařského klubu tak přibyla další práce navíc. Ti si v roli rozhodčích pohodlně odpracovali své povinné hodiny pro klub a zároveň tím i přispěli k účinné propagaci veslařského sportu ve Štětí. Obyvatelé Račic si již zvykli na ruch, který je během letní sezony na veslařském kanále. Konalo se zde již několik mistrovství světa a Evropy ve veslování a kanoistice. V posledních letech se zde pořádá i mistrovství České republiky dračích lodí. 22. září se bojovalo o vítěze Dragon Boat Grand Prix. Mm.
Údery do kožených bubnů zněly od pátku 21. do neděle 23. září nad Račickým kanálem. Vodu brázdily 12,5 metru dlouhé lodě, ozdobené na špici dračí hlavou a na zádi ocasem. Kromě týmů, které bojovali o titul mistra České republiky, se zde utkali i draci z Dragon Boat Grand Prix. 24 nejlepších týmů, které získali nejvíce bodů za celou sezónu, měli možnost porovnat své výkony s profesionálními závodníky. Mezi nimi byla i posádka města Štětí. Tak my jsme si letošní sezóně dali za cíl být v Grand Prix do 15. místa a budeme 13., takže se sezónou jsme spokojeni. V loňském roce jsme se vlastně rozjížděli, tam jsme si dali za cíl dostat se na mistrovství republiky, to se povedlo, letos jsme chtěli být lepší, dali jsme si cíle vyšší, povedlo se. Myslím, že posádku máme stabilizovanou, vytvořila se dobrá parta, což je třeba poznat na tom, že na začátku sezóny si někteří z nás ještě vykali a teď už jsme všichni kamarádi a tykáme si. A na příští sezónu budeme muset trochu doplnit tým, protože nás z 35 na začátku letošního roku zbylo 22, což je na celý rok málo, ale myslím, že to jádro týmu už máme a že ten potenciál ještě se zlepšovat máme taky. V pátek se jela trať dlouhá 2 km a v sobotu 200 a 500 metrů. Časy byly velmi vyrovnané a závodníci do jízdy dávali úplně všechno. O výsledku rozhodovali i bubeníci, kteří udávali rytmus a rychlost pádlování. Podle dosaženého umístění se sbíraly poslední body do konečné tabulky. Právě skončil poslední závod letošního poháru dračích lodí a my tady máme šťastného trenéra Pavla Čermáka, který právě spočítal body, trénuje Mondy Štětí a ty nám řekni, Pavle, jak jste dopadli? Za prvé nejsem trenér, trenér je Čáp, Petr Procházka, který vytvořil takové podmínky, že jsme dosáhli na třetí místo Grand Prix s tím, že je to velký úspěch, protože v loni jsme byli 9. A v čem tví tajemství úspěchu? V dobrý přípravě, v trénincích, v tréninkové morálce a samozřejmě v úspěších v průběhu roku, protože jsme pětkrát zvítězili, osmkrát obsadili druhé místo, jedenkrát třetí místo a tím pádem jsme získali potřebné body před finále mistrovství republiky. A plánujete na příští rok nějaké změny nebo lepší ještě umístění? Já si myslím, že bude velice těžké to obhájit, protože jestli si vzpomínáte, tak na začátku sezóny při Štětí Open jsem říkal, že se objevily nové posádky a jsou tady, jsou to Sedličany a Fitness a další, kteří se budou rvát o naše pozice. Tak vám přejeme hodně úspěchu do příštího roku. Děkujeme. Všem posádkám jde o jeden cíl, dosáhnout co nejlepšího umístění. To se daří Dragon týmu Předonín, který si udržuje stabilně výbornou výkonnost. Loni se tato posádka umístila na druhém místě a letos ještě větší konkurenci předoničtí draci stříbrnou příčku obhájili. Tak s radostí můžeme to zhodnotit tak, že zahajujeme se sluncem, tak jak jsme to dělali ve Štětí a končíme zase se sluncem, což jsme velmi rádi. Letos byla opět velmi hojná účast, soutěž Dragon Boat Grand Prix, tam bodovalo přes 240 týmů, přesně 242. Český pohár, ty posádky, které se dostaly do reprezentace a bojovali letos i na klubových šampionátech, tak máme mistry světa klubový, mistry světa národů a na mistrovství Evropy jsme měli taky medaile, což jsme spokojení. Hodně toho dokázalo Znojmo v letošním roce. V finále Grand Prix, teď vám zatím ještě neřeknu, kdo vyhrál, vypadá to na Přerov, ale ještě pětistovka bude dojíždět. No a český pohár, ten se bude rozdělovat zítra, protože v neděli se jedou čistě chlapský a čistě ženský disciplíny. A já doufám, že to hlavně lidi užívají. A že zimu zase budou věnovat přípravě na sezónu další, kterou bychom rádi ve Štětí v rámci Štětí Open opět zahájili. Jo, tak jo, děkujeme. Mějte se hezky, draci, užijte si zimu a na jaře se zase sejdeme s pádlem v ruce. Ahoj. I když je za Světový den zdraví považován 7. duben, ve Štětí proběhne na podzim. Sál kulturního střediska se na jeden den promění v malé diagnostické centrum. Odborníci na lidské zdraví vám budou bezplatně k dispozici, včetně velké škály měřících přístrojů. Věnujte několik chvil návštěvě sálu a nechte si změřit své tělesné parametry. Od poměru vody, svalů a tuků v těle, přes cukr v krvi a tak dále.
ve čtvrtek 18. října. Zejména milovníci vážné hudby ocení příchod dalšího ročníku štětského varhanního podzimu. V časovém horizontu několika týdnů se každý pátek rozezní kostel svatého Šimona a Judy příjemnými tóny varhan, za něž usedne několik českých umělců. V pátek 19. října účinkují varhany Přemysl Kšica, trubka Miroslav Smrčka. Začátek v 18 hodin, vstupné dobrovolné. Turistický oddíl Tom Tuláci zve všechny příznivce stolních her na turnaj v Člověče, který se uskuteční v sobotu 20. října od 9 hodin v centrální jídelně u základní školy Ostrovní. Zájemci nechť se přihlásí na e-mailové adrese tulacistety@seznam.cz. Ve čtvrtek 25. října zavítá do Štětí jeden z nejúspěšnějších spisovatelů současnosti, Michal Vývek. V rámci svého cyklu autorských čtení představí své knižní novinky od 19 hodin v městské knihovně. A nyní následuje pozvánka do štětského kina. Lupři jsou nájemní zabijáci, kteří pracují pro zločineckou organizaci. Jejich úkol je tradiční. Osoby, které jsou pro sdružení nějakým způsobem nepohodlné, zastřelí a zbaví se těla. Odměnu za vykonanou práci pak vždy najdou přímo u své oběti. A za svou krvavou práci jsou placeni opravdu velmi dobře. Akční film Lupři na plátně poběží v úterý 16. a ve středu 17. října. Obrovskou nálož smíchu zažijete po shlédnutí belgické komedie ve čtvrtek. Filip, Lars a Joseph jsou tři mladíci po 20, kteří milují víno a ženy. Jenže jsou stále panicové. Pod záminkou ochutnávání vína se vydávají na cestu do Španělska s viděnou prvních sexuálních zážitků. Nic je nemůže zastavit, dokonce ani jejich handicap. Jeden je slepý, druhý na vozíku a třetí zcela ochrnutý. Hasta la vista. Pod vedením Julia Cezara napadly proslulé římské legie Británii. Jedné malé vesničce se však daří statečně odolávat, ale každým dnem je slabší a slabší. Britská královna proto vyslala svého věrného důstojníka Antiklimaxe, aby vyhledal pomoc u Galů v druhé malinké vesničce ve Francii vyhlášené svým důmyslným bojem proti Římanům. Asterix a Obelix ve službách jejího veličenstva, v sobotu i v neděli vždy od 17.30. Oba víkendové dny, ale od hodiny 8. se bude kinosál otřásat strachem. Na programu je totiž horor Paranormal Activity. Ve druhém díle Katie vyvraždila rodinu své sestry s výjimkou nemluvněte Huntera, které unesla neznámo kam. Uběhlo 5 let a Katie se s velice pohnutou minulostí stěhuje na poklidné americké předměstí, které záhy poklidné být přestane. To je pro tuto chvíli ode mě všechno. Na závěr bych si vás dovolil pozvat do Galerie informačního centra, kde fotograf Zdeněk Fošt vystavuje sbírku fotografií starého Štětí. Děkuji za pozornost, na viděnou.